vzpomínám na to, když jsme se Sergejem seděli spolu na letišti v Praze před několika lety a bylo to po takovém určitém shledání po několika letech. My jsme se předtím několik let neviděli a tak nějak sporadicky jsme si občas psali a já jsem vůbec nevěděl, že Sergej napsal knihu o vytržení a ani jsem nevěděl, jakou revoluci, jakou explozi tato kniha způsobila v České republice a na Slovensku. A Sergej se mě ptal, jak jsme tam tak seděli na tom letišti, to bylo před mým odletem do Velké Británie, jaký vlastně mám úhel pohledu z Božího slova ohledně posledních časů a ohledně vytržení. A pak mě dal prostor, a já nevím, jak dlouho jsem mluvil, možná 20 minut, 30 minut, už si to přesně nepamatuju. A pak, když jsem skončil, tak tam bylo několik sekund ticho. Já nevím, Sergej, jestli si to pamatuješ, ale já si pamatuju, že ty jsi tam jenom seděl v absolutním takovým úžasu. A pak jsi mi řekl, uvědomuj si, že to, co jsi teď řekl, že vlastně ty jsi popsal něco, čemu já věřím úplně stejně. A víte, my jsme se Sergejem si nesynchronizovali to, čemu věříme. Já čtu svoji Bibli, Sergej si studuje svoji Bibli a tak, jak Duch Svatý zjevuje Boží slovo, tak já jsem tam, kde jsem žil v Anglii, z Božího slova velmi jasně viděl to, co nám Boží slovo ukazuje ohledně toho předmětu vytržení. A pak vlastně Sergej, když zjistil, že oba vlastně věříme úplně ty stejné věci na základě naší víry v Boží slovo, na základě našeho studia Božího slova, tak mě požádal, abych s ním mluvil na konferenci. Bylo to v Karlových Varech, nebo myslím, že v Kladně to bylo poprvé, že? V Kladně, Karlové Vary, ano. A v Brně, myslím. Ano. A v Brně ne, v Brně jsme spolu nebyli, tam jsem měl jet, ale nebyli jsme spolu. Ano. Ale v podstatě jsme spolu začali sloužit, protože jsme si uvědomili, že máme ten úhel pohledu stejný. A já bych chtěl nyní se Sergejem mluvit na to téma vytržení, protože jsme viděli to, že lidé mají na toto téma různé úhly pohledu. Vy mě píšete, Sergejovi píšete a spousta z vás máte otázky. A já také mám dneska na srdci zeptat se Sergeje nějaké otázky, on se může zeptat i mě, ale budeme spolu hlavně studovat Boží slovo. A já bych možná, Sergej, začal tuto naší diskuzi na téma vytržení. Jedna sestra mi napsala velmi jasnou otázku. Jak poznám, v jakém časovém období se nacházíme? Jak poznám, že jsme opravdu na konci? Jaká jsou ta znamení? Můžeš trošku nám o tom něco pohovořit? No, najjednoznačnější znamenie je Izrael. Proto mu hovoríme, že Izrael je hodinami času. Prorocké Boží hodiny je Izrael. Protože jeho vznik a jeho vzťah ku Kristovi urychluje posledné dny světa. Keď nám proroci predstavujú Izrael posledných dní, tak hovoria o tom, že Boh ich zo všetkých štyroch svetových strán navráti do zeme ich otcov. A že predtým budú na všetky štyri svetové strany rozpílení. My chceme dnes teraz hovoriť o vytržení, o pánovom príchode a znovu sme pri Izraeli. Lebo Izrael je naozaj ako ten lakmusový papierik alebo barometer našej viery, či veríme správne, či neveríme nejakým pohádkam, nejakému snívaniu, čo sa nikdy nestane. No a keď sa diváme na opis posledných dní sveta od prorokov a od zjavenia Jána, od učeníka pána Ježiša, apoštola Jána, tak vidíme tam ohromnú zhodu v tom, že cirkev v posledných dňach tu už nebude. A ja spomeniem taký jeden najsilnejší dôkaz v písme, ktorý ukazuje na to, že cirkev už bude doma, keď sa začne odvíjať príbeh posledných dní. A to je Danielova 7. kapitola, 21. verš. A tam je napísané, že šelma, ktorá ovládne
podupe, rozdrví a poláme celý svět, způsobí to, že bude premáhat světých. Ano. Ale ty si vzpomínáš, co pan Ježíš povedal o církvi. Ano, dá zaslíbení církvi. Nepremůžu ani brány ríše smrti. Uh-huh. Takže na jedné straně vidíme, že jsou premáhaní světy, uh-huh. a na druhé straně je slub pana Ježíša, že jeho církev nebude premáhaná. Uh-huh. No a čo teraz? Hej. Tak jednoznačně treba v tom vidět to, že keď vidíme zjavení Jána, tak nám Boh ukazuje, pred čím nás vychváti. Uh-huh. Boh nám nedal zjavení Jána preto, aby jsme vedeli, čeho se máme bať, uh-huh. ale napísal nám zjavení Jána preto, aby jsme dokonale vedeli, čo príde na tento svět, a aby jsme vedeli, že jeho plán je to, aby jsme tomu unikli. Uh-huh. A preto máme Lukáš 21:36, kde je napísané osobně od pána Ježíša slovo, kde je napísané, že máme robiť dva veci. Uh-huh. Modlit sa a bdieť. Bdieť znamená byť pripravený. A teraz na čo? Za čo sa máme modliť? Aby sme boli uznaní za hodných, uh-huh. uniknúť tomu všetkému, čo sa to má diať, čo nám opísal Daniel, Ezechiel, zjavenie Jana. Aby sme boli pripravení tomu všetkému uniknúť a zároveň postaviť sa pred tvárou syna človeka. Uh-huh. Ľudia, ktorí nepoznajú písma, sa nám snažia nahovoriť, že toto slovo sa týka roku 70, keď Titus a Vespasian dobili Jeruzalém. No a je pravda, že Boží plán bol vtedy, aby cirkev unikla z obklúčeného Jeruzalema, uh-huh. ale to slovo, ktoré povedal pán Ježíš predtým, sa netýkalo dobytia Jeruzalema v roku 70. Uh-huh. Lebo tam bolo možné z toho Jeruzalema uniknúť, uh-huh. ale nebolo možné sa tým unikom postaviť pred syna človeka. Táto vec je možná iba vtedy, keď zo sveta odídeme a prídeme ku Kristovi. Postavíme sa pred Kristovu tvár. A ja verím tomu, že Boží plán nebol pre tých učeníkov, aby spáchali masovú samovraždu. Uh-huh. To by vtedy unikli všetkému, čo má prísť na svet, a postavili sa pred Krista. Uh-huh. Toto není Boží plán. Boží plán je, že pán príde na oblaky pre nás, uh-huh. vychváti nás, unikneme všetkému, čo príde na tento svet, a zároveň v tých oblakoch sa postavíme pred jeho tvár. To je vytrženie. A je to tajomstvo Biblie. Ano. A v akom čase žijeme? No Izrael, vznik Izraela nám ukazuje na to, čo o Izraeli ako figovníkovi povedal pán Ježiš. Uh-huh. Že nepomíne to pokolenie, až sa všetky tie veci udejú. Takže by si v podstate řekl to, když ťa poslouchám. Mám takové dvě otázky, které mi z toho vyplynuly. Jestli ti to nevadí, tak trošku teď vedu tu naší komunikaci v otázkách. A je to možná, to nejsou ani otázky ode mě, nebo pro mě. Já myslím, že jsem si to nastudoval velmi dobře, ale protože jsme tady před kamerou. Ta první věc je, tudíž velmi je důležité to, jak rozumíme té roli Izraele, že? Když mluvíme o posledních časech, že vlastně Izrael je hodinkou. Potřebujeme rozumět vlastně Božímu plánu s Izraelem, aby jsme pochopili eschatologii, pochopili, co vlastně Bůh naplánoval pro ty poslední časy. Je to tak? To, co by si řekl? Ano. Tým, že vznikl Izrael, jako kdyby nám Boh povedal, chlapci, přicházím. Teda chlapci a děvčata. Já tomu říkám, že tím začalo odpočítávání, jako kdyby pomyslně té poslední části těch posledních časů. Ty víš, co jsi teraz povedal? Ty jsi povedal názov mojho ďalšieho kázania. Ja som ho doma prezradil, slnička, som povedal, vieš, ak sa bude volať nasledujúce kázanie? Odpočítavanie začalo.
Ano. Lebo já celý den myslím na to, co se děje v Izraeli. Ano. A zrazu pán v mojom srdci úplně jasně, jako keby som ho počul, odpočítávanie začalo vznikom Izraela. Znovu narodením Božího národa v zemi jich otcov. Ano. Já jsem o tom kázal na jednom svém videu, že jsem řekl, že největší znamení toho, že jsme v posledních časech, je vznik státu Izrael. Ta další otázka, která mi z toho jakoby vychází, tudíž je, když chceme porozumět biblickým proroctvím ohledně vytržení, asi velmi důležité, že vlastně věřit Božím zaslíbením, že vlastně ty jsi tady zmínil, že Ježíš zaslíbil. A vlastně na nás je, aby jsme uvěřili těm zaslíbením, přijali jako je svá a stáli na nich, protože tady bylo zmíněné to, aby jsme se modlili, aby jsme byli nalezeni hodní. Víš, já jsem před nějakou dobou viděl, že nějaký člověk mluvil o tom, že vlastně on ví, kdo bude vytržen a kdo nebude vytržen. A doslova název toho kázání bylo prostě na to téma, tito lidé budou vytrženi a tito lidé nebudou vytrženi. Pak si pamatuju, že jsem byl v Polsku před nějakou dobou a měl jsem tam seminář, vyučoval jsem tam o 7 církvích, dopisech 7 církvím z knihy Zjevení a ten seminář nakonec skončil diskuzí, kdy několik lidí z církve tam, a oni přišli z různých sborů, tak se tam začali mezi sebou dohadovat, kdo tedy vlastně bude vytržen. A já si myslím, že to je otázka, která prostě zajímá mnoho lidí. Jaké je vlastně to kritérium podle Bible? Si můžeš trošku nám o tom pohovořit, aby to zodpovědělo pro mnohé lidi tuto otázku. Keď bude vytrženě, tak se naplní Rímanom 11. kapitola 25. verš, kde to svojím spôsobom Pavel zaprorokoval a povedal hádajúcej sa cirkvi v Ríme, lebo oni mali problém s tým, prečo Izrael ešte stále neverí v Krista, keď to je také jasné. Hej? On prišiel, robil divy a zázraky, kriesil mŕtvych a oni ho neprijali, neuverili v neho. A oni boli celí, a tí Rímania založili cirkev v Ríme takým spôsobom, že oni dochádzali do Ríma kvôli biznisu, kvôli obchodu a oni uverili v Krista. Ale domáci Židia Krista zavrhli. A oni si vlastne tú vieru zachovali a v Ríme založili cirkev vlastne, lebo cirkev je to, ktorá verí v Pána Ježiša. To je cirkev. To je celé tajomstvo o církvi. Milovať a poslúchať Krista. No a Rímania, tí rímski občania, si zamilovali Krista, verili v neho, ale mali otázku, no a kedy uverí Izrael? Lebo jak je možné, že oni, ktorým bol Pán Ježiš zaslúbený, tak práve oni ho neuverili v neho. No a vtedy im Pavel do Ríma napísal list a hovoril im, nevaďte sa, nemudrujte, už toho nechajte. Izrael neuverí dovtedy, toto je zaujímavé, dovtedy, dokiaľ. A keď Biblia povie ústami učeníkov alebo prorokov slovo dokiaľ, tak to je pravda jak Brno. Hej? To je proste cesto, nejde vlak. Hej? To môžeme si čokoľvek myslieť o rôznych veciach, ale keď Biblia povie dokiaľ, tak sa to nestane dovtedy, dokiaľ to nepríde. A Pavel tam povedal veľké tajomstvo, Izrael neuverí dovtedy, dokiaľ my dvaja, pohania a ľudia, ktorí milujú a náhľa Kristov príchod, nevojdu do nebes ako plnosť pohanov. Dokiaľ plnosť pohanov nevojde. A treba otvorene povedať, že teraz vykladáme Bibliu Bibliou, lebo si položíme otázku, a čo to je, že vojde plnosť pohanov? Tak jediný text, kde Pán Ježiš hovorí otvorene o tom, kam niekto vojde,
A kam niekto nevojde, je Matúš 25.1.13. A pripravení vošli s ním na svadbu a nepripravení klopali na dvere. A pán im povedal, nepoznal vás. No a keď si toto všetko spojíme, tak vidíme, že vychvátenie je tajomstvo Božie. Že to nie je pravda, ktorá by bola v Biblii napísaná polopaticky. Že niekto povie, ale my nemáme vytrženie v Biblii. Máme snad len na jednom mieste, jedinom mieste. Ale keď je niečo na jedinom mieste v Biblii, tak to už nie je pravda? Na koľkých miestach v Biblii to má byť, aby to bola pravda? Alebo keď Boh povie iba jednu vetu, tak vtedy nehovorí pravdu? Musí Boh povedať nejakú vec 10 krát, aby že ja mu potom už budem veriť? Veď to je nezmysel. Keď to Boh povedal jeden jediný krát v Biblii, alebo 100 krát, je to úplne jedno. Boh povedal, že tajomstvo jeho príchodu je vytrženie. Áno. Je to otvorene povedané ústami apoštola Pavla a my vieme z písem z Lukáša, že máme kvôli tomu bdieť, že odkedy vstane domáci pán a na nebi zatvorí dvere, budú mnohí sa snažiť vojsť a nebudú môcť. To znamená, život pôjde ďalej. Ale oni budú klopať na dvere, ktoré budú zatvorené. Ale prečo tam budú klopať? No lebo pred chvíľou videli, že týmito ešte otvorenými dverami niekto odišiel zo zeme do neba. Takže my nečakáme, že Pán Ježiš príde na tento svet, jak majú obrázky adventistov, keď hovoria o jeho príchode, že držíme sa za ručičky a pán prichádza. Toto není biblická pravda. Biblická pravda je to, že odkedy domáci pán vstane a na nebi zatvorí dvere, tak jedni vojdu a druhý ostanú za zatvorenými dverami. Mně tady taková jedna věc povstala, když jsi mluvil. Ty jsi řekl slovo, že pan Ježíš nám řekl, bděte. Ono v podstatě je to něco, co pan Ježíš mnohokrát zmínil. A můžeme říct, že do určité míry je to to, co on učil a je to v podstatě i přikázání pro církev. Když čteme Matouše 28, to velké poslání, tak se tam vždycky zdůrazňuje to, že máme jít do celého světa a kázat evangelium. Ale vlastně on tady říká, učte zachovávat všechno, co jsem vám přikázal. To všechno je i to bděte. Takže pán Ježíš nám nepřikázal pouze to, aby jsme šli do celého světa, kázali evangelium. Jedno jeho další přikázání, nebo vyučování, věc, kterou učil, je bděte. A to je taky hodně důležité. Pokud chceme být poslušní pánu Ježíši, my si nemůžeme vybírat, že jedno zachovám a toho druhého se zřeknu, ale já chci zachovat vše, co mi pán ukázal, že mám zachovávat. To je ta první věc, co mě napadla. A ještě bych chtěl zmínit jednu věc. Když přemýšlíme o tom předmětu vytržení, to je moje otázka na tebe, protože jsem se tě na to nikdy nezeptal. Ale já tady jenom řeknu tu věc, že když jsem byl mladý křesťan, tak téměř okamžitě, řekněme v prvním půl roce, už jsem se dozvěděl něco o vytržení. Bylo to v roce 94. A v církvi se mluvilo v těch letech hodně silně o příchodu Pána Ježíše. Bylo to velmi důležité téma. A já si pamatuju, poté jsem šel na biblickou školu, to bylo v roce 97, a tam dokonce celý předmět, když se mluvilo o posledních časech, byl také o vytržení. A mluvilo se o vytržení a byl to v podstatě základ, který nám dali. Bylo to základní vyučování. Apoštol Pavel, když vyučuje mladou církev v Tesalonice, podle nějakých biblických historiků, když jim napsal ten dopis tesalonickým, tak oni byli 6 měsíců stará církev založená. Jestli to je pravda nebo ne, to my nemůžeme úplně 100% říct. Ale nicméně, co zde chci říct, že on vyučuje doktrínu spasení a
vyučuje doktrínu o Duchu svatém a co vkládá mezi doktrínu o spasení o Duchu svatém, je doktrína o vytržení církve. Takže jako kdyby, představte si ten pomyslný sandwich a máme ty dvě housky a uprostřed toho máme to maso, ten burger, ten hamburger a to byla ta doktrína o vytržení. A on vlastně vyučuje základní doktríny spasení, vytržení, Duch svatý, tuhle tu církev. A vlastně to mi ukazuje, že pro něj to bylo to nejdůležitější téma, to bylo to základní téma. A najednou se to někde vytratilo. Pro mnoho křesťanů to vypadá, jako kdyby to nebylo důležité téma. Dokonce, když o tom mluvíme, tak nám lidé říkají, aby jsme o tom nemluvili a mávají rukou a někteří se vysmívají, někteří o tom ani nechtějí slyšet. Mě by zajímalo třeba, jestli ty, když jsi byl mladý křesťan, ty jsi byl v Košicích, že jo? Jestli jako už v té době se mluvilo o příchodu pána, o posledních časech, o vytržení, a vlastně, jestli můžeš trošku říct, kde jsi se s tím poprvé setkal, buď skrze písmo, nebo skrze nějaké vyučování v církvi, to by mě zajímalo. Já si na to velmi dobře pamatám, a to kvůli tomu, že já jsem se vtedy obrátil, lebo já jsem uveril, keď jsem mal 20 rokov, ale žil jsem si po svoje. No a vedel jsem, že ak chcem uveriť v Krista tak, ako má Kristus požiadavky na vieru v Neho, tak, že ho musím aj poslúchať. No ale mal som veľmi rád cigarety. A ja som hovoril v modlitbe pánovi, hovorím, pán Ježišu, ja by som tak rád žil pre teba, ale život bez cigaret si neviem predstaviť. No a to mi bránilo v tom nasledovaní Krista, lebo ja som vedel, že toto ja nepustím. A trvalo mi to 2 roky, než som prišiel pred pána a som mu povedal, že pane, ja som ochotný sa vzdať aj tých cigariet. Len aby som vedel, že ti patrím, že idem za tebou. To bolo detinské odo mňa. Ale tak som sa modlil a pán lusknutím prstu ma od cigaret oslobodil. A viem to preto, lebo 7 rokov som chcel prestať fajčiť. A nikdy som nedokázal. Nikdy. Ani viac ako jeden deň alebo 2 dni. Hej. No a potom, keď on ma oslobodil a som cítil, jak som slobodný nad cigaretami, tak som sa cítil, ako keby som zbil niekoho veľmi silného. Ako keby som konečne mal návrh nad nejakým veľkým nepriateľom. A toto dokáže len Božia moc dať slobodu alkoholikovi, alebo nad nikotínom, alebo nad čímkoľvek iným. Hej? Lebo ľudia prichádzajú ku Kristovi s mnohou neslobodou a Kristus povedal, že s väzňou robí slobodných ľudí. No a to bola moja prvá skúsenosť s Božou mocou, že ma pán z jedného dňa na druhý deň oslobodil od totálnej závislosti. Ale druhá vec, ktorá bola, bolo to, že vtedy prišiel Rudko Bubík k nám do cirkvi, do zboru a on hovoril o vytržení. A ja už 2 roky som čítal Bibliu, hej, lebo z vojny som prišiel, na vojne som uveril, ale toto som v Biblii nevidel. Jaké vytrženie. Úplne, že som zíral, jak puk, že čo to je vytrženie. A Bubík nám vtedy, Rudko Bubík, hovoril o tom, že život je podobný vlaku, ktorý príde na stanicu a má tie dvere, ktoré sa otvoria a zatvoria. A tam je ten hlas, že urýchlite výstup a nástup, dvere sa zatvárajú. A on prišiel, ja som mal vtedy 22 rokov, a Rudko Bubík hovorí, že... Môžeš nám říct, v jakém roce to bylo? 1982. A Rudko Bubík v 82. roku hovorí, že urýchlite rýchlo nástup a výstup, dvere sa zatvárajú. Keď sa zatvoria dvere, vlak odíde a vy zostanete na peróne. A
Ja musím povedať jednu vec, že vtedy som sa zľakol. A potom, keď prišiel rok 2017 a ja som začal kázať o vydržení, tak sa plno ľudí v cirkvi zľaklo ako ja vtedy. Namiesto toho, aby som sa radoval, že príde pán, hej, tak ja som sa zľakol, že príde pán, lebo ja som to nečakal. Ja som nebol na jeho príchod pripravený. Ja som mal plány, že sa ožením, založím rodinu, urobím toto, toto, to. Verím síce v Pána Ježiša, ale mal som plno plánov. A teraz zrazu to všetko má skončiť, lebo prišiel ten pantograf, zatvorí dvere a odíde. No, to bol úplne prevrat v živote. Lebo to je podstata posolstva Biblie. Ano. Že sa nemáme udomácniť na tomto svete. Jedno také čínske porekadlo poviem, také zaujímavé, teraz ma napadlo, že život je ako most. Nepostav si na ňom dom. Budeš tu len chvíľu. A toto je presne, akože Boh to hovorí otvorene. Buďte pripravení na to, že na tomto svete nie je váš domov. Lebo váš domov je v nebi. V nebesiach. Tam je naše občanstvo. A hovorí Pavel, že myslíte na veci, ktoré sú hore, nie na veci, ktoré sú dole. No a to bolo pre mňa takým prekvapením, že potom som musel hard disk preformatovať. Hej? Úplne nastaviť inak všetky veci. A pamätám si, že od 82. roku do 85. sa aktívne na pána čakalo. Mladí ľudia si hovorili, asi by sme mali počkať so sobášom, lebo teraz je aktuálne pánov príchod. Hej? A tak ďalej sme rozmýšľali, či sa máme ženiť alebo nie. Ale nakoniec to utichlo, veľmi to utichlo. A potom prešlo obdobie, asi odhadujem viac ako 35 rokov, kedy nikto o pánovom príchode v cirkvi nehovoril. Len tak sporadicky. Až jedného dňa, to bolo pred našim stretnutím, vtedy v tom Zličine na letisku, kedy pre mňa z neznámych dôvodov ma pán primal napísať knihu Vytrženie. A ja som ju chcel napísať pre kamarátov. Ja som nemal plán, že budem predávať knihu, alebo že budem chodiť kázať a tak ďalej. Mňa to ani nenapadlo. Ja som len vedel, že vytlačiť ten rukopis je veľmi drahé na tlačiareň, takže pôjdem do nejakého nakladateľstva, či by mi nevydali knihu aspoň 100 kusov. No a ten nakladateľ bol evanelik. A on mi povedal vtedy, ty chceš vydať knihu Vytrženie? Ja som sa zľakol. A on mi hovorí, a koľko kusov? A ja, 50? Radšej som povedal nižšie číslo ako väčšie. A on, keď ty vydáš 50, ja vydám 1000 za svoje peniaze. A ja mu hovorím, ty veríš vo Vytrženie? A on hovorí, no my evanjelici to máme v ústave cirkvi. Že prvnež príde pán na svet, tak príde pred cirkev, aby ju zobral do otcových príbytkov. To je v Jánovi v 14. kapitole. A mňa to tak prekvapilo a potešilo zároveň, že naozaj prvé vydanie bolo 1000 kusov, za ktorým sa zaprášilo. Jenom to tady zmíním, že to je ta kniha, o které zde Sergej mluví, abyste viděli všichni. No. A potom samozrejme už sa to nezastavilo až do dnes. Víš co, mě napadla jedna taková věc, že jedna sestra mi řekla, že když nevěřila ve vytržení, tak když otevřela písmo, tak ho nikde neviděla. Absolutně nikde. Ale v ten okamžik, když pán změnil její zjevení na téma vytržení, tak ona říkala, v ten okamžik, jak jsem to začala přijímat, to vyučování, tak jsem viděla vytržení všude. Amen, přesně tak. A mně se tohle to taky stalo. Já jsem na mém YouTubeovém kanále vyučoval o vzkříšení Lazara na téma vytržení.
Vyučoval jsem o Šalamounovi a královně ze Sáby na téma vytržení a velkého soužení. A najednou téměř v každém nějakým biblickém příběhu jsem viděl to téma těch posledních časů, téma vytržení. Dokonce jsem kázal na knihu Job, že i v Jobovi mi pán velmi jasně zjevil, že ten koncept vytržení tam je. A ono vlastně tohle je hodně důležitý, že my tady mluvíme o způsobu, kterým Bůh se rozhodl, že bude mluvit k nám lidem. A není to takový ten klasický způsob, kdy si nějaký člověk sedne a je tam napsaná věta a budete vytrženi. Sám pán Ježíš říká, že Bůh se rozhodl k nám mluvit v podobenstvích. Pán Ježíš mluvil v podobenstvích, ale pak se otočil k učedníkům. A oni se na to ptali také, proč mluvíš k podobenství k davu? Oni ani neví, o čem mluvíš. A já jsem o tom přemýšlel, že vlastně mnozí taky ani v podstatě neví, o čem mluvíme. Ale pak Ježíš říká, ale vám je dáno znát to tajemství. A já věřím, že je tady určité propojení toho, co říká Ježíš, s tím, o čem zde mluvíme, že vlastně my musíme se stát učedníky Pána Ježíše, následovat ho a být mu poslušní. A v ten okamžik on nám začne zjevovat ještě určitou hloubku, jako kdyby je odkrytá zase ta další nějaká úroveň, kterou jsme doteď neviděli, a najednou jsme schopni vidět. Jednu věc bych chtěl se tě zeptat, protože když jsi mluvil, to bylo v roce 1982. Jo? Já jsem vlastně poprvé četl o vytržení v roce 1995. Já jsem vydal svůj život Kristu v roce 94, takže ty seš přede mnou mnoho let, ale vlastně pořád je to celkem hodně daleko, i ten rok 95, dneska jsme v roce 2024. Já přemýšlím o tom, že různě po České republice i na Slovensku se pořádají různé křesťanské festivaly, různé festivaly pro mladé lidi. Je tam tisíce mladých lidí a jsou tam různí kazatelé, kteří rozněsují jejich víru a povzbuzují je. Ale vlastně, když jsem se díval na ta témata těch festivalů, tak tam nikde nezaznělo nic o posledních časech. Nikde tam nezaznělo nic o tom, že pán přichází. Nikde tam nezaznělo nic o vytržení, o velkém soužení, o druhém příchodu pána Ježíše na Oliveckou horu. A vlastně ty jsi řekl, že jako mladý křesťan si měl možnost slyšet Rudka Bubika. On přišel a kázal. Já jsem také měl možnost slyšet učitele a kazatele, když jsem byl mladý křesťan, ale přemýšlím o tom, jaké to musí být pro ty mladé lidi dnes. Že to jediné poselství, které slyší, je jděte a dobývejte svět, buďte úspěšní, jestli se chcete oženit, žeňte se, jestli chcete postavit dům, postavte dům. Pán přece ještě nemůže přijít, ještě pořád máme spoustu času. A vlastně, jako kdyby to poselství, které my tady sdílíme, zanikne. Nemyslíš si, že to je jako velká škoda, že ti mladí lidé nemají možnost v podstatě se dostat k tomu poselství? Víš, já jsem se díval na procenta, na ty grafy na mém YouTubeovém kanále a vím, že první dva roky jsem tam měl nula od nějakých 15 let do 35 let, že mě nikdo neposlouchal. Že to téma těch posledních časů prostě ty mladé lidi nezajímalo, ale můžu říct, díky pánu, když jsem se díval na ten graf nyní, tak už tam mám 20% sledovanost, kdy řekněme od těch 15 do 35 let už začínají mít ti mladí lidé zájem. Ale víš co, to je můj YouTubeový kanál, to je tvůj YouTubeový kanál, ale v podstatě mluvíme tady o festivalech, mluvíme tady o seminářích, mluvíme tady o kázáních v neděli ve sborech. Málo takových předmětů zazní jako na téma posledních časů a vytržení. Nemyslíš si, že to je škoda, že jako ti kazatelé nechtí o tom mluvit? Proč myslíš, že to tak je? Co myslíš, že způsobilo, že prostě, jako kdyby my říkáme v Čechách, ticho po pěšině? No, musím ti povedat, že tato otázka mi lietá hlavou dlhodobo. Že to nie raz som sa sám seba spýtoval a hľadal som na to odpoveď. Uh-huh. No a jediná odpoveď, ktorá mi prichádza ako vysvetlenie, je to, že
ultra božie veci. To znamená jeho výsostné slova, jeho výsostná vôľa nikdy nebolo masové hnutie. Nikdy nebolo vedcov nejakej väčšiny v Izraeli. Vždycky tam prišiel jeden, dvaja proroci a dostali nakladačku. Ktorého z prorokov ste vy nezabili, povedal Pán Ježiš. Ktorého ste neodmietli. V podstate ľudia, ktorí nosili so sebou Božiu vôľu pre všetkých, to boli najodmietanejší ľudia na tomto svete. Židom 11. kapitola o nich svedčí. A keď to tam vidíš, boli pilami rezaní, žili po jamách, boli odmietaní, prenasledovaní, boli ohľade, osmede, o zime. Kde tam vidíš nejaké radosné hnutie, ktoré akože wow, Stanko a Sergej, wow, tisíce následovníkov majú, lebo oni hovoria Božie pravdy. Veď presný opak je pravda. Jeremiáša zabili vlastní bratia v Egypte. Bol vyhnancom vo vlastnej zemi a jediný, kto ho uznával, bol to babylonský kráľ. Nebukadnezar. Jediný, kto ho uznával, bol najväčší nepriateľ, ktorý prichádzal ako... No, ja si myslím, že pretože sa Nabuko zachoval láskavo ku Jeremiášovi, keď prišiel do tej väznice, zanímal... On si ho nechal hned vyhľadať. A mu povedal, tak ty si ten, čo o mne si hovoril, hej? Tak preto mu Boh dal milosť v Babylone. Áno. Lebo bol láskavý na jeho proroka. Ale on bol výnimka, inak Jeremiáš bol bitý od všetkých. Ale všimni si jednu zaujímavú vec na tom. Toto teraz ma napadlo a musím to povedať, že on bol ako psanec. On ani sa neoženil kvôli záväzku voči Božiemu slovu. On vždycky priniesol Božie slovo a Boh slúbil cez neho. Jemu to slúbil, že keď ty povieš slova, hýbať sa podľa toho budú národy. Ty budeš hýbateľ národov. A Jeremiáša nikto nepočúval. Každý, kto ním mohol pohrdúť, ním pohrdol a zabili ho jeho vlastní bratia v Egypte. Tak ako to je? Vieš, áno, je to tak. On na jednej strane bol veľmi odmietaný a mal veľmi bolestivý život. Ale všetky národy tohto sveta sa hýbali podľa slov, ktoré on povedal. On vždycky priniesol pravdy z Božieho srdca. A že bol celý svet nepriateľom voči nemu, to je znamenie toho, že slúžil Bohu. A toto je pravda aj o dnešných dňoch. Prichádzame s vydržením. Prichádzame s tým, že bdejte, lebo svet sa nachýlil ku svojmu koncu tak, ako nikdy. A my sme najväčší nepriatelia v cirkvi. My sme zakázaní kazatelia. My sme nepriatelia Božieho ľudu. A ešte k tomu hovoríme o Izraeli. Ako o Božích hodinách. A vtedy už v podstate už ani nevieš, kto je ešte na tvojej strane. Ale vďaka Bohu za ľudí, ktorí nám pomáhajú, ktorí nás podporujú a ktorí jednoducho sa modlia za nás. A vieš, to sú ľudia, ktorí vždycky boli aj v živote Jeremiáša, aj v živote Daniela, aj v živote Eliáša. To je tých 7000. Teraz nechcem preháňať a nechcem byť úplne, že... Ale koľko máš poslucháčov na YouTube? Ty máš 3,5 a ja 3,5. To je dokopy 7000, ktorí nesklonili Bálovi kolena. To teraz hovorím viac ako žart, ako pravdu, ale naozaj tých Božích vždycky bolo toľko, že to sú Božie čísla. To nie sú čísla sveta. To nie je populárne u sveta, čo my prinášame
pre tento svet. Uh-huh. My budeme vždycky nepriateľmi v očiach sveta a budeme bláznami. Ale to je najväčšia výsada, uh-huh. akej sme sa mohli dožiť. Uh-huh. Byť zvestovateľmi slova, my sme ani nehodní toto hovoriť. Uh-huh. Ja hovorím za seba a myslím, že aj ty hovoríš. My sme absolútne nehodní zvestovať Božie slovo, ale Boh si nás vyvolil ako jak to povedať, keď sa tie meče kovú, uh-huh. tak pod tým je tá kovadlina. Uh-huh. A to kladivo toľkokrát udrie na ten meč, aby bol ostrý, vždycky to dostane kovadlina. Ale kovadlina sa z toho nezrúti. Neutečieme z vojny. Áno. My zažívame veľa nepriateľstva, veľké odmietania a ľudia aj v dobrote voči nám prídu a počul si, čo ten o tebe povedal. Ty kvôli tomu treba nespíš celú noc, ale on ťa chcel potešiť. No ale ja som si všimol jednu vec a myslím, že to aj ty potvrdíš, že vždycky, keď prišiel veľký úder zo strany sveta, tak prišlo veľké pohľadenie zo strany Božej. Áno. Boh vždycky má toľko ľudí na tomto svete, aby nám mohol prejaviť lásku, uh-huh. a to, že hoci ťa všetci opustili, uh-huh. a máš taký pocit a trápiš sa nad tým, tak ale vec, že ja ťa neopustím. Ano. Prečo? Lebo na svojich dlaniach som si ťa vyril. Uh-huh. A toto je naše bohatstvo. Nemáme iné bohatstvo, ako je toto. No a ja by som sa teraz teba spýtal na niečo. Uh-huh. Lebo aby som dlho nehovoril ja v tom ďalšom dieli, uh-huh. tak mám jednu otázku pre teba a zároveň ti to uľahčím, že ja na ňu trošku odpoviem. Uh-huh. A pre mňa ešte ju položím, poviem taký príbeh z proroka Samuela. Pamätáš sa, keď vyberal kráľa? Áno. To story, čím prešiel. Dozajista vidím kráľa Izraela. A už sa tešil. Jak na ňoho vyleje roh, aký krásny, wow, hej, a tak ďalej, a tak ďalej. A zrazu Boh k nemu prehovoril a hovorí mu, neraduj sa. Ja som ho zavrhol. Uh-huh. Toto, vieš, to je, my čelíme vo svojom živote tým, čo kážeme. Uh-huh. Ťažko znesiteľným pravdám. Áno. Ja to neviem inak nazvať ako ťažko znesiteľné pravdy. Uh-huh. Pretože ľahko znesiteľné pravdy sú prijímané všetkými. Áno. Ale ťažko znesiteľné pravdy, vieš, stretnem človeka, s ktorým som sa nevidel od teológie, uh-huh. 30 rokov. Podáme si ruky, objímeme sa, on mi hovorí, ako sa máš? A ja mu začnem hovoriť, napísal som knihu Vytrženie. A on sa otočí a odchádza. Uh-huh. Ani to neznesie. Ani z priateľstva k tebe. Ten odpor voči pravdám je v duchovnom svete. Áno. To není to, že my, že niekomu sa nepáčime, alebo že nie sme sympatickí, alebo že chceli by niečo iné, ale to je duchovná atmosféra, duchovná moc, ktorá je v opozícii jak voči Kristovmu príchodu pre cirkev, tak voči Izraelu. Uh-huh. A my obidva tieto pravdy prinášame v jednom balíku, uh-huh. a sme ťažko znesiteľní pre drtivú väčšinu ľudí v cirkvi. Uh-huh. Ale my sme si tento post nevybrali. Uh-huh. No a teraz moja otázka na teba je to, že keď už teda vieš, ako si vyberal Samuel kráľa, uh-huh. že to podľa jeho výberu nedopadlo, že
nakoniec mu Boh ukázal na niekoho, koho by Samuel nikdy nevybral. Tak ja mám otázku na teba a trošku si oddychnem teraz, trošku budem teba počúvať. Povedz mi, Stanko, ja aj viem, čo mi povieš, ale ja to nechcem hovoriť, ja chcem, aby to ty si hovoril. Lebo ja som si všimol jednu vec, ešte dokončím, to napínam schválne, že ja si nepamätám, v čom sme neboli jednotní ohľadom Biblie. Ja si nepamätám. Ja taky si to nepamätám. My sme sa 16 hodín rozprávali cestou do Berlína a keď sme boli v tom muzeji, ešte aj v tej bráne, ak sme prechádzali, a potom sme sa vracali do Prahy, no ja si nepamätám, že by sme niečo riešili, že tomu inak verím. No a ja mám teraz tú otázku na teba. Odpovedz, Stanko, kto bude vzatý a kto bude zanechaný? Je to jednoduché. Ti, kteří milují Pánův příchod, v jedné větě. Proč ti, kteří milují Pánův příchod? No, protože to jsou ti, kteří milují Pána. A ti, kteří milují Pána, to jsou ti, kteří jsou jeho. Oni ho poznali. Všimni si, že když Pán mluví ohledně určitých věcí, tak on říká, jděte ode mě vy, které neznám. Víš, tam oni jsou ti, kteří říkají, co pak jsme ve tvém jménu neprorokovali a nevymítali a nedělali zázraky, nedělali to. A on říká, jděte ode mě pachatele nepravosti, já jsem vás nikdy neznal. Takže my musíme, když přicházíme ke Kristu, mu vydat celé své srdce a součástí toho je, že mu vydáme i své touhy v tomhle světě. Svoje plány v tomhle světě. A řekneme, Pane, tady jsem a na oltář ti dávám vše, kdo jsem a vše, co mám. Moje identita je v tobě. Ty jsi moje všechno. A v ten okamžik v podstatě tenhle svět přestane mít jakýkoliv význam. Sice v něm žijeme, že jo, musíme něco na sobě mít, nějaké oblečení, nechceme nosit úplně pytlové hadry, že jo, člověk chce trošku lépe vypadat, potřebujeme nasytit své žaludky, taky asi když hodně cestujeme a jezdíme autem, tak je vždycky dobrý mít lepší auto než nějaký starý auto, nějakou starou plechovku, že jo. Co tím chci říct je, že my už nežijeme pro věci tohohle světa, ale žijeme pro Boží království, protože jeho království není z tohoto světa. Tento svět není náš domov. Ty jsi to už zmínil. My nemůžeme být zakořeněni zde v tomto světě. Takže kdo bude vytržený a kdo bude zanechaný? Zanechaný bude každý, kdo chce být zanechaný, kdo nechce být vzatý, kdo chce žít v tomto světě bez toho, aniž by očekával na Pána. A já vím, že je to velmi kontroverzní, protože mnoho lidí říká, ale vy teda říkáte, že i když vyznám Pána Ježíše Krista a jsem obmytý jeho krví, pořád jakoby je tam ta nejistota, jestli budu vzatý nebo ne. Ano, to je přesně to, co říkáme. Protože vytržení, když o něm mluvíme, není v podstatě záležitost spasení duše. Vytržení je speciální zaslíbení ohledně toho, že Bůh si veme určitou skupinu lidí expresně do nebe, dříve předtím, než zemřou fyzicky v tomhle světě. Ale jsou to ti, kteří milují Pána, kteří jsou do něj zamilovaní, oni ví, že jsou jeho nevěsta a oni ví, že on je jejich ženich a oni chtějí být s ním a už se těší na jeho příchod. A ti, kteří zůstanou zanechaní, já věřím, že je spousta lidí, kteří ho vyznali jako Pána, kteří jsou obmytí jeho krví, ale znám spoustu takových lidí, kteří zároveň říkají, že nevěří ve vytržení. Dokonce jsem slyšel pastory, kteří mi řekli, že nechtějí být vytrženi, že chtějí zůstat zde na zemi. Já nevěřím tomu, že Bůh bude znásilňovat jejich svobodnou vůli. Protože já jsem pevný zastánce toho, že když Bůh stvořil člověka, tak mu dal svobodnou vůli. Dal mu tu svobodu té volby, toho rozhodnutí. My víme, že pak ďábel přišel a zmanipuloval tu svobodnou vůli člověka, přinesl pochybnost. A
My jsme mluvili v té první lekci dnes, v té první části o Izraeli. A mluvili jsme o tom, že vlastně nepřítel přináší dnes pochybnosti do životu lidí. A já jsem opravdu slyšel mnoho lidí, kteří říkali, že nechtí být vzati, že nevěří ve vytržení, že ještě není ten čas, že pán se ještě nemůže vrátit, že oni nechtí, aby se vrátil. Dokonce jsem slyšel některé křesťany modlit se a říkali, pane, já nechci, aby se zvrátil a já chci zůstat zde na zemi, abych kázal, abych tady sloužil, abych tady žil. Já nemůžu prostě věřit tomu, že takový člověk bude vzatý do nebe ve vytržení. Takový člověk bude muset tady zůstat, protože Bůh ho nebude brát proti jeho vůli takového člověka. U mě osobně, já už chci být teď v tuhle chvíli vytržený, tenhle svět nemá pro mě žádný význam, už mi to připadá jenom takový přežívání, ale ne, že bych přežíval, ale je to takový čekání, kdy, pane, konečně, a každou sekundu se modlím, říkám, pane, teď, já už chci být s tebou. Ale víte co, když to tady říkám, tak to neznamená, že jsem si sedl někde do rohu a nedělám nic. Ne, já jsem velmi aktivní, já cestuju a kážu a sdílím evangelium a vedu lidi ke Kristu a křtíme lidi na různých místech a povzbuzujeme lidi a odpovídáme lidem na otázky a pastorujeme a modlíme se. Ve skutečnosti jsem jakoby víc zaneprázdněný, aktivní, než kdykoliv předtím v mém životě. A chci být tak nalezený pánem v té aktivitě, že sloužím, jak jsem říkal, že to je, jako kdybych byl na poli. Chci být nalezen na poli. Takže to je to, jak já tomu věřím. Prostě nikdo nebude braný proti svojí vůli. Ty jsi tady třeba zmínil adventisty. Já vím, že oni nevěří ve vytržení. Oni věří, že budou muset projít velkým soužením. A já jsem nedávno viděl jako amerického kazatele z té jejich skupiny, a on tam doslova připravuje tu církev na to, že budou muset projít velkým soužením. Tak já si nedokážu představit, že když je tady nějaká celá velká skupina lidí, která se nepřipravuje na pánův příchod ve vytržení pro ně, ale naopak oni říkají, my v to nevěříme, my to nepřijímáme, my to odmítáme a místo toho my se připravujeme tady, kupujeme si zlato, budujeme si bunkry, zakopáváme se, kupujeme si jídlo, že v angličtině se tomu říká preppers, že se oni připravují, ale oni se připravují na katastrofu. Oni se připravují na to, že tady systém skolabuje a budou chtít nějak přežít, tak se na to připravují. Preppers v angličtině je to ti, kteří se připravují. Já jsem taky v tom biznise těch preppers, ale úplně jiný. Já připravuju lidi na to, aby očekávali na pánův příchod, aby milovali pánův příchod. A ještě řeknu jednu věc, příklad galilejské svatby. To je podle mě ta nejlepší odpověď, kterou bych ti mohl dát. Vy, kteří jste viděli ten dokument o té galilejské svatbě, no tak víte, že ten ženich tam, on v podstatě se připravuje na to, aby si přišel pro tu nevěstu. A ta nevěsta je neustále, vlastně má ten make-up, je oblečená v tom svatebním rouchu, neustále připravená. A teď si představ, Sergej, kdyby on tam přišel a oni tam, ti lidé kolem něj, troubili na ten šofar a řekněme, že přijde ve 2 hodiny v noci. A ta nevěsta zakřičí, nejsem připravená, dej mi pokoj, nechoď, nemám čas, jsem zaneprázdněná, začala jsem zrovna něco dělat v domě. No, tak ten ženich asi by se jí nevnucoval. A otočil by se, jak se říká, a šel by dál. A asi svatba by byla odvolaná, nejspíš. Oni už byli zasnoubení, že jo? V té galilejské svatbě, tam je to zasnoubení. Ale vlastně pokud ta nevěsta by ho odmítla, nebo by ho odmítala v tom bodě, kdy on by už přicházel, tak on by si určitě nevnucoval. Řekněte mi upřímně, jako mužové tady, kdo byste chtěli nevěstu, která vás odmítá, která s námi nechce být. Každý touží potom být s ženou, která ho miluje, která s ním chce být. A stejně tak, já to věřím, v tom vztahu církve a Pána Ježíše Krista. To znamená, že ti, kteří zůstanou zanecháni, oni neztratí spasení. Oni nepřijdou o spasení, oni jsou pořád spasení, ti, kteří vyznali Ježíše, ale zůstanou zde a budou muset projít smrtí. Tím přirozeným procesem, protože smrt je součástí toho prokletí, že jo, padlého člověka, toho padlého těla. A vlastně vytržení je vykoupení těla. Že vlastně Bůh nás vykoupí, veme nás v těle předtím, než začne ta hodina zkoušky pro celý svět. Velké soužení.
A jsou to ti, kteří se drží jeho slova, drží se jeho zaslíbení, neopustili jeho slovo, protože dnes máme mnohé, kteří opustili jeho slovo. My jsme se bavili o Izraeli, já znám spoustu lidí, kteří věřili správně o Izraeli, ale kde jsou dnes ti lidé? Absolutně se zřekli všech těch vyučování z Božího slova a stali se z nich zarytí antisemiti, z těch lidí. Tak v mých očích oni opustili ty původní biblické pravdy a já věřím, že stejně tak to je, když mluvíme o tom předmětu očekávání. Vždyť ti pastoři, kteří vyučovali tebe a mě, když jsme byli mladí křesťani, kde jsou dnes? Jak to, že dneska pořádají konference, semináře pro mladý lidi, ale nekážou jim nic o vytržení, nekážou jim nic o tom, aby se připravili. Takže já si myslím, že je důležité mít správný postoj v srdci. Toužit po Pánovu příchodu, toužit potom být s ním a neříkat ne, já nechci být s tebou, neodmítat ho. On nikomu nebude se vnucovat, to je tak, jak to vnímám. Nebude, jak to říkám, znásilňovat lidskou svobodnou vůli. Takže asi tak. Teraz, jak jsi hovoril, tak ma napadlo něco s Židom z 11. kapitoly, lebo to je taká hymna věry, 11. kapitola, kde Pavel končí tým, že ti, kteří verili, a spomíná tam od Abrahama až po Mojžiša, hrdinu viery, potom tam spomíná, že to boli ľudia, ktorých svet nebol hoden nosiť. A potom hovorí, že keď máme takého veľkého veľvodcu a dokonávateľa našej viery, tak držme pevne vyznanie svojej viery. Ano. No a teraz, ako keby, že Pavel našu vieru stotožní s vierou Krista. Ano. Ale povedz mi, čomu mohol veriť Kristus voči nám? Hej. To my máme veriť a byť plný viery voči nemu, ale keď máme nasledovať akože vieru Krista, ktorý je vodca našej viery, lebo on verí akože, hej, v čo on verí teda? Keď je veľvodca a dokonávateľ našej viery. A ja som nad tým veľakrát rozmýšľal a vychádza mi z toho jedno jediné, že viera to není iba tak, že ja niečomu verím. Uh-huh. Že tak ja niečomu verím. Viera je vo svojej podstate stotožnená s mojím totálnym vydaním niekomu. Uh-huh. Že viera ako keby je svadba s Bohom. Že ja sa mu úplne vydám, pretože viera podmaní potom celý môj život, aby poslúchal a miloval Boha. Ale to urobil Ježiš na kríži. On kvôli viere v našu záchranu a voči poslušnosti Božiemu plánu s našou záchranou, on obetoval sám seba ako živá obeť na kríži. Aha. A preto je on vodca tej našej viery, lebo on veril v našu záchranu a preto poslúchol Boha. No a teraz chcem niečo z knihy Príchod syna človeka prečítať, to je tá druhá kniha. A chcem prečítať niečo o viere, lebo Pán Ježiš povedal veľmi otvorené, kto verí vo mňa, prešiel zo smrti do života. A my ešte zažíva neokusí, ty si, inak pochválim ťa, ty si povedal jeden pamätný výrok, na ktorý nikdy nezabudnem. Hej? A som ti ho asi 15 krát ukradol už, že my sme generácia, ktorá nebude mať náhrobné kamene. Ano. A víš, kdy som o tom začal takhle přemýšlet? Když môj otec zemřel před pár lety a ja som z mojí mami jel mu vybírat náhrobní kámen. A teď sme tam byli v tom kamenictví. A já jsem se tam rozlížel, vybíral jsem náhrobní kameny, který bude ten nejlepší. A jak jsem tam tak vybíral, jsem si říkal, no a vlastně já když budu vytržený, už pak nebude potřeba, aby mi někdo vybíral pro mě náhrobní kámen. Já budu vlastně, jako kdyby
ta první generace bez těch náhrobních kamenů. A tak vlastně mi to přišlo. Takže kdykoliv se nyní podívám na náhrobní kámen na hrobě mýho otce, tak je to jako kdyby pro mě připomínka, že já budu ta generace, která bude bez toho náhrobního kamene. No a to bylo úžasné zjavenie, protože my jsme generácia, která tým, že verí Kristovmu zaslubeniu, neverí v náhrobné kamene. Ano. A ta viera nás úplně identifikuje. Ano. To, že není jedno, čemu veríš, lebo Pán Ježíš asi 10krát povedal v evaneliách, že stane sa ti podľa tvojej viery, ano, lebo viera je podstata tvojho a môjho bytia. Uh-huh. A teraz ja to prečítam, lebo ja neviem, či to tak poviem dobre, jak som to napísal v tej knihe. Viera je dôležitá. Je to naša identifikácia. Identita nášho najhlbšieho ja. Duchovný preukaz našej totožnosti. Ukazuje nielen to, kto sme dnes, ale aj to, čím budeme o 1000 rokov. Uh-huh. Viera Ježiša Krista prezrádza, kam nás dovedie cesta, po ktorej kráčame. Človek bez viery neexistuje. Každý je na svoju cestu životom vystrojený darom viery. Je to schopnosť spoliehať sa na veci, ktoré sme ešte nikdy nevideli. Len sme o nich počuli. Niečo také dokáže iba viera. Ak ju spojíme s Kristom, so slovom Biblie, s jeho zasľúbením, dovede nás do večného života. Lebo viera nás stotožňuje s našim cieľom. Stotožňuje nás s tým, čomu veríme i s tým, komu veríme. Buď dáva za pravdu Bohu a pridáva sa k nemu, alebo mu odporuje a od neho odchádza. Ak svoju vieru spojíme s tým, že Boh nie je, tak viera v nič nás dovede do večného zahynutia. Lebo viera je presvedčením o veciach, ktoré ešte nevidíme. Ale chceme, aby boli presne tak, ako sme o nich presvedčení. Áno. A ja som presvedčený, úplne presvedčený, že Boží plán pre nás je, aby sme boli v jeho príbytkoch. Amen. Pred tým, než on príde na tento svet. Áno. A aj keď to som ešte nikdy nevidel. Uh-huh. Aj keď vôbec som nebo nikdy nevidel. Uh-huh. Ale moja viera ma stotožňuje s mojim cieľom. Presne tak. A jedného dňa, pretože tomu veríme. Uh-huh. A neveríme ani v svoje skutky, ano. Ani, ja neviem, jestli sme dobří, alebo svätí, alebo my veríme v Kristove právo a spravodlivosť, preto milujeme Krista a milujeme jeho príchod, lebo on nás oblečie pri svojom príchode do rucha svojej spravodlivosti. Uh-huh. Ja tomu verím celým srdcom a preto sa to stane skutočnosťou v mojom živote, amen. Lebo Pavel povedal, že viera je dôkazom skutočnosti. Uh-huh. Židom 11.1, tri jednotky. Viera je dôkazom skutočnosti. Uh-huh. Podstata práva, podstata našej existencie, podstata môjho vnútra. A k tomu neverím, čo povedal Kristus, uh-huh. tak potom moja viera je len niečo, čo si myslím, že je viera. Uh-huh. Ale v podstate som stotožnený s agendou a dýchaním tohto sveta. Uh-huh. A preto v ňom potrebujem byť zanechaný. Ano. Aby som reparát z viery urobil. Uh-huh. Aby som sa stotožnil s Božím srdcom a nie s týmto svetom. Ano. Aby sme v podstate opravdu učinili to prohlášenie, že on je naše všechno. Víš, když jsi mluvil, tak já jsem tady přemýšlel o té pasáži z 2. Timotea, kdy Pavel píše Timoteovi. A je to 2. Timoteus 4 a ta česká Bible, tak tam má, já nevím, jak to máte ve slovenské, tak tam má nadepsáno dokončený běh. A ono je hodně důležité dokončit ten běh. Běh tady na zemi. A píše tady, já už totiž budu brzy obětován, přišel čas mého odchodu. Už odcházím odsud. A ono to tak jako zní, jako kdyby Pavel byl v čekárně někde. Že sedí někde a čeká, až na ní přijde řada.
konečně jsem se dočkal, už přišel čas mého odchodu. A pak tedy říká, bojoval jsem dobrý boj. Všimni si, jak on popisuje svůj život. On tady neříká, ty jsi mluvil v tom svém posledním slově o zahrádkách a já jsem mluvil taky v jiném slově o sekání trávy, takže hodně nás to spojilo, to téma. On tam neřekl, tak jsem prožil svůj život v klídku, v pohodičce, žádný problém, žádný pronásledování, žádný útoky od ďábla z duchovního světa, můžu prostě v klídku odejít. No, on říkal, tam bojoval jsem. On tam povedal, že jsem byl po kuskoch kraja. Ano, ano. Dobrý boj jsem bojoval. A pak tady pokračuje a říká, svůj běh jsem dokončil, víru jsem zachoval. Ty jsi mluvil o víře, ale víru v co? No právě v ta zaslíbení, která byla dána Pánem Ježíšem Kristem. V to. To je ta víra, které se musíme držet. To je to naše prohlášení. A pak tady pokračuje a říká tady, teď na mě čeká vavřín spravedlnosti, který mi v onen den udělí Pán, ten spravedlivý soudce, a nejen mě. A tady mluví teď o tobě, o mně a o tobě, Sergeji. A říká, ale ten vavřín bude udělený také všem těm, kdo s láskou vyhlížejí jeho příchod. Oni se dívají nějakým směrem a oni vyhlížejí. A teďka tam je použito to slovo s láskou. Je to něco velmi vášnivého. Když je člověk do někoho zamilovaný, tak je tam spousta emoce, spousta pocitů, spousta vášně. Takže my jsme vášniví. A já jsem kázal jedno kázání, tři vášně apoštola Pavla. A popisoval jsem vlastně to, co znamená to slovo vášeň. Víš, jaké jako kdyby vyjádření toho slova vášeň? Je to stezka, po které jsem ochotný se vydat, ve které jsem i ochotný třeba přijít o život. Jo, jsou lidé, kteří jsou vášniví pro něco. Třeba dejme tomu jeden český horolezec, já nevím, jestli jsi viděl tu fotku na Facebooku, jsem to viděl, mladý člověk, je to tak, já nevím, jestli mu je 35 let, tak on je vyfocený někde na skále, chápeš? Drží se tam rukama, bez jakýkoliv lana, bez jakýkoliv výštění a pod ním, já nevím, několik set metrů propast. A když jsem se na to díval, tak jsem si říkal, ten člověk je úplný blázen, šílenec. Ale víte co, on je vášnivý pro něco, co má rád a je ochotnej do toho dát všechno i za cenu, že zemře přitom. A to je samozřejmě šílená aktivita a nikomu to z vás nedoporučuji, abyste někde lezli po skalách bez lana, ale proč to mluvím? Protože on je vášnivě zamilovaný do toho svého sportu a je ochotný vydat se tou stezkou. A vlastně to je stejné, co Kristus očekává od nás. Nikde v Biblii nám není zaslíbené, že když mu vydáme svůj život a budeme pro něj žít naplno, že život v tomhle světě bude jednoduchý. Naopak, mě vždycky spousta lidí říká, jak je to možné, že do té doby, než jsem vydal svůj život Kristu a než jsem žil pro něj naplno, tak to vypadalo jako, že to je všechno v pohodě, nějaký problémy byly, ale teď to vypadá jako kdyby celý peklo se otočilo proti mně, no tak to přesně je. A teď si k tomu ještě přidejte, když začnete stát veřejně na Božím slově a začnete prohlašovat pravdy Božího slova, když řekneš, já stojím na Božích zaslíbeních, já věřím tomu, co Pán Ježíš Kristus řekl, já věřím tomu, že on odchází do nebe, aby nám připravil příbytky a pak nějak, v nějaký správný čas, až Pán mu, Bůh Otec dá signál, tak ho vyšle pro nás a on přijde pro nás a vezme nás tam, kde i on je. To je Boží zaslíbení, které dal. A já musím se ho držet, ale vášnivě a říct, Pane, tady jsem a já se držím, já nepustím, já tě miluju, já jdu za tebou. A on tady říká, že všichni, kteří vyhlížejí jeho příchod, všichni, kteří vyhlížejí jeho příchod. Takže vlastně já si dovolím říct, že vrcholem toho všeho, co Pavel tady sdílel s Timotem, bylo vyhlížení příchodu Pána Ježíše Krista. On věřil ve vytržení, on kázal vytržení. A podle nějakých indicí my víme, že on očekával, že on bude vytržený. Ale teď už ví v tomhle bodě, že vytržený nebude. Protože přišel čas jeho odchodu. On ví, že zemře jako mučedník.
On je připravený zemřít tou smrtí. A on jako kdyby odevzdává ten štafetový kolík těm dalším, kteří půjdou po něm. On ví, že jednou v budoucnu bude určitá skupina lidí, která se toho opravdu dočká, že oni budou ti, kteří budou vzati zaživa do nebe. A já věřím, že my jsme ta generace, já věřím, že my jsme v tom čase, kdy jsme velmi, velmi blízko od toho naplnění, toho Pánova zaslíbení. A to, co jsi tady četl z tvé knihy, tak to je přesně ono. My musíme se držet ve víře, přesvědčení, a stane se nám podle naší víry. Vždyť to je i to, co Pán vždycky řekl, když za ním někdo přišel, tak řekl, staň se ti podle tvé víry. Staň se ti podle tvé víry. Ne podle jeho víry, ale podle víry toho člověka. A já si myslím, že to je něco, čeho bychom se měli všichni držet. Držet se víry v Boží slovo. Víte, dneska je mnoho lidí, kteří přináší různé vyučování, mají různé výklady, různé teze, různé ideologie, ale pokud to není postavené na Božím slově, tak my musíme opustit všechny tyto věci. Ano, budeme bráni za blázny, za šílence, lidé se nám budou vysmívat, budou námi pohrdat, budou nám vyčítat věci. Já vím, že o tobě se říká Sergej, spousta lidí se mi ptá, proč ten Sergej pořád mluví o příchodu Pána Ježíše, o vytržení. A já jim říkám, a proč ty o něm nemluvíš pořád? Však jestli s láskou vyhlížíš, s vášní vyhlížíš, tak budeš taky o tom mluvit. A jedna ještě věc, kterou bych chtěl se tě zeptat, a je to asi taková ta poslední věc, když si dívám na čas, který tady máme, ale já vnímám, že to ještě mám hodit do téhle lekce. Spousta lidí se tě ptala i mě ohledně tvé knihy Vytržení a vždycky takové to nejhorší proti tobě, co vím, když lidi mluví, je, že jsi člověk, který dává datumy, který se dívá do hvězd a z těch hvězd někde ty jsi vyčetl, že v nějakém určitém roce bude vytržení. A já vím, že ty jsi to nikdy neudělal. Ty jsi to nikdy neřekl. My jsme se o tom, ty a já, bavili mnohokrát. A já jsem uspokojený s tím, co jsi mi řekl a já tě znám a vím, jak jsi to myslel, ale mně se prostě nelíbí to, že mnozí lidé vkládají tobě do úst věci nebo slova, které jsi nikdy neřekl. A když tady jsem, tak se chci zeptat i já, jak to tedy je s těmi výklady Pánova příchodu, vypočítávání datumů, vytržení? Jak to je teda s tím, co bylo napsáno v tvé knize? Teďka máš možnost trošku se o tom rozpovídat, dám ti nějaký prostor a pak ukončíme tuto část. Já to můžem rovno z té knihy zacitovat, protože tak, jako aj Pavel Apoštol čakal, že bude vytržený, a napísal Tesalničanom v prvom liste, že my živí ponechaní do Pánovho príchodu, on naozaj počítal a predpokladal, že bude vychvátený. Ano. Ale ako ty si teraz správne spomenul, on potom v určitej chvíli, keď bol Neronov zajatec, tak vedel, že bude zabitý. A že to vytrženie nestihne. Hej. No a takisto aj ja som predpokladal v tejto knihe, som napísal to slovo, že predpokladám. V písme nenájdeme oporný bod, píšem, o ktorý by sme mohli oprieť začiatok a postupnosť, chronológiu otvárania pečati. Vždy sa to môžeme iba domnievať, teda aj myliť sa. Tu píšem. Avšak indíciom nám môžu byť práve znamenia na nebi. A teraz som použil túto vetu. Ak budeme vychádzať z predpokladu, že Pán Ježiš otvoril prvú pečať v roku, kedy začalo posledné pokolenie ľudstva a tam vlastne opisujem tých 7 zatmení slnka, ktoré boli v cykloch 9 rokoch 7 krát po sebe, tak potom som vlastne v tých cykloch videl, že keď Pán Ježiš otvára štvrtú pečať, tak prichádza na tento svet tma, obrovská tma a ríša mŕtvych. Celé peklo nasleduje toho koňa, toho, ktorý, na ktorom je smrť a tak ďalej. A tam som v knihe opísal to, že ak teda taká ohromná tma prichádza na svet,
Pri tom štvrtom zatmení, tak ak vychádzame z toho predpokladu, že pán otvára tie pečate, tak môžeme predpokladať, že vychvátenie bude do roku 2024 kvôli tomu, že na tento svet príde po tomto roku taká obrovská tma. To znamená, že svetlo musí predtým opustiť tento svet. Uh-huh. No a my žijeme práve v tom roku. Hej? Uh-huh. Teraz je 2024 a všetci sú ešte takí opatrní. Hej? No pán ešte môže prísť. Uh-huh. Ale už niektorí sa ozývajú a po tomto roku bude jasné, že Sergej je falošný prorok. Uh-huh. Ale ja som neprorokoval, že príde pán. Uh-huh. Ja som len predpokladal, že ak to tieto znamenia hovoria o otváraní pečatí. Ty si tam řekl dvě slova. Predpokládam a pravdepodobne. Áno. A môžem sa aj miliť, som tam napísal. Ja som neprorokoval, lebo ja som proroctvo od pána nedostal. Uh-huh. Ja som dokonca nedostal ani sen, že by sa mi to snívalo a že by som svoje sny predpokladal, v snoch predpokladal. Ja som len povedal to, čo inými slovami povedal Pavel, uh-huh. že verím tomu, že my živí. Hej. Uh-huh. No ale dal, možno to bola chyba, že som dal ten rok, ale dneska, keď vidím ten rok, tak možno to až taká veľká chyba nebola. Lebo keď by to aj bola, že chyba, tak až tak veľmi som sa nemýlil, uh-huh. hej? Lebo keď pán nepríde v 24. ešte v toho roku, uh-huh. tak možno príde v 5., uh-huh. v 6., v 7. A zober si z pohľadu 6000 rokov, čo je ľudstvo, trojročná odchýlka, to nie je až taká uh-huh. chyba, hej? To je pomaly ako keď skáče s padakom z výšky mnoho kilometrov a trafíš sa do kruhu 3-4 metrov. Tak nikto nemôže povedať, že nevieš skákať s padákom. Víš co, ja když som to poprvý čet, tak ja som to vôbec nebral tak, že ty si řekl, že v tomto roce bude vytržení. Ja som to okamžite, pretože tam byly ty dvě slova použitý, pravdepodobne a predpokladám. Do. Ano. A ja som to vnímal ako spíš tak, že do určitý míry ty tady tak ako nahlas odhaduješ, predpokládáš, možná, možná ne. A ty si nikde neřekl přesně v tomhle datumu. Proč to zmiňuje? Právě proto, že mnoho odpůrců toho vyučování o vytržení a mnoho odpůrců té knihy, tak oni vlastně mají jako takový hlavní argument, že Sergej Michal to je ten, kdo dává datumy vytržení, kdo dal datum. Já když jsem to četl, a já tady si dovolím říct jednu věc, tak mně to připadá trošku jako hra se slovíčkama. Lidé si rádi hrají se slovíčkama. A v tomhle případě prostě, když někdo tebe bude chtít jako kdyby sejmout v tom, co ty vyučuješ a zastavit ten určitým způsobem proud vyučování, tak prostě řeknou, no, je to prostě šarlatán, je to prostě nesmysl, protože vypočítává. A já jsem si přiznám, že jsem byl šokovaný, že vůbec s tímhletím někdo přišel. Protože já, když jsem tu knihu četl, a v té době si si pamatuješ, když jsem ji dal, abych si ji přečetl, to bylo právě na tom setkání na tom letišti. Já jsem nevěděl, že jsi tu knihu napsal. Ty jsi mi dal, já jsem si ji odvezl do Anglie a tam jsem si ji četl. Tak kromě nějakých detailů, kde jsem třeba viděl věci trošku jinak, tohle to konkrétně jsem přešel, jako aniž bych o tom přemýšlel. Prostě jsem to bral, že Sergej si hraje s určitými věcmi tam. A nějaký předpokládaný, pravděpodobný odhady tam jsou, ale není tam vyloženě, že by si řekl, v tomhle roce bude vytržení. To skutečně věřím, si používá nepřítel, aby zdiskreditoval tvoji službu. A já ti můžu říct sám za sebe, Sergej, že už taky jsem nějakou dobu ve službě a nepřítel skutečně je rafinovaný. On použije absolutně cokoliv, aby nás zdiskreditoval. Přetočí, otočí, použije naše slova. Já jsem viděl na YouTube o různých amerických kazatelích, víš, co tam dělají? Oni nastříhají video různých prohlášení těch kazatelů, tak, aby to dávalo ten význam, který ti kritici těch kazatelů chtějí, aby to dalo. Ale vlastně, když si pak pustíš ty proslovy celé, tak si říkáš, no, tam ten člověk ale neřekl vůbec. Nic takového, co oni tady
se snaží prostě přinést, jo. A já to prostě vnímám tak, jako tvůj bratr v Kristu, protože mě často nazývají, ty se asi zasměješ, tvým učedníkem. Pamatuješ si, jak jsi přišel do Prahy, že vlastně já jsem byl kazatel v Praze ve sboru, byl jsem tam jeden z pastorů a vlastně jako kdyby určitým způsobem duchovně jsem byl autorita tobě, jo. A pak jsme se dlouho neviděli, protože jsem odešel z České republiky a najednou nějací prostě lidé mě začali nazývat učedníkem Sergeje Mihála. Tak možná já bych tady chtěl přivést na pravou míru to, že já jsem učedníkem Ježíše Krista, stejně tak jako věřím, ty jsi učedník Ježíše Krista, nejsem učedník Sergeje Mihála. A když jsem si Sergejovu knihu četl, tak ano, byly tam určité věci, na které jsem se Sergeje zeptal, byly tam určité důrazy, ale víte co, ve finále my každý máme určitý úhel pohledu, my nemusíme ve všem spolu souhlasit. My jsme se Sergejem měli na určité věci jiný úhel pohledu a přesto jsme stáli za kazatelnou spolu a sloužili. Nebylo by to úžasné, kdyby lidi, kteří prostě třeba mají občas ten výklad trošku jiný, přesto by dokázali spolu jít a něco dělat společně místo těch útoků. A já se ti chci v tomhle tom zastat jenom veřejně, že já osobně, když jsem to četl, tak jsem z toho vůbec neměl to, že on tady dává nějaké datumy. Já věřím, že tohle to je útok od ďábla. A vy, kteří tohle sledujete a podporujete Sergejovu službu, tak se potřebujete modlit za něj v tom, protože já věřím, že skutečně ďábel přetočil, otočil to, co on vůbec nemyslel, jak to napsal. My jsme si o tom povídali mnohokrát. A já vnímám, že to musíme tady takhle otevřeně říct, že to musíme vyčistit. A od tohle okamžiku, Sergej, kdokoliv to bude pořád v tom pokračovat, já osobně, já to beru jenom, že je to člověk, který je použitý ďáblem, nepřítelem, aby prostě útočil na to, co je tady kázaný. Víš co? Ďábel má záměr, on nenávidí pánův příchod, to bude jeho konec. Chápeš, to bude totální konec jeho vlády tady na zemi, takže on se vůbec netěší, on nechce, aby Ježíš přišel, on udělá cokoliv a zastaví kohokoliv, kdo o tom mluví a kdo o tom káže. A v tomhle národě, v České republice na Slovensku, já neznám nikoho, jako seš ty. Já osobně vidím tvoji službu jako prorockou službu v mnoha aspektech. A vždycky jsem za tebou stál a vždycky za tebou stát budu se za tebe modlit. Víš co, když jsem kázal na proroka Jeremiáše, tak jsem řekl, že vlastně Bůh mu říká na počátku jeho služby, když ho povolává. Povolávám tě do služby, kde budeš kázat a nikdo tě nebude poslouchat. Nikoho nebude zajímat, co přinášíš. Bereš, Jeremiáši? Bereš tu službu? A Jeremiáš to vzal. A víš co, Sergej, dneska je mnoho pastorů a kazatelů, kteří chtějí službu, kde každý respektuje jejich názor, kdy jsou na pódiu a před nima je tisíce lidí. A každý chce velkou službu, velká shromáždění, velké akce. Nikdo nechce takovou službu, kde by na něj házeli kamenem, útočili na něj neustále, pomlouvali ho, ničili jeho pověst, lhali o něm, přetáčeli, otáčeli o věcech, které nikdy neřekl ten člověk. A tady jsem svědkem toho, že se to děje. A jednu věc vím, že když ďábel, nepřítel na někoho takhle brutálně útočí, tak pro mě to vždycky znamení, aha, tenhle člověk je asi velký nebezpečí pro nepřítele. Takže to jsem ti chtěl jenom říct takhle, já tomu rozumím a ještě ti dávám slovo. Prečítám ještě jednu vetu z té knihy, lebo toto, co jsem čítal, bylo někde v strede knihy o tom předpokladu, že pán přijde do roku 2024, keď se vymení světlo a tma, ale na pátej straně, čiže v úvode, lebo víš, jsou ľudia, ktorí kúpia knihu a pozrú obrázky a zahodia. Uh-huh. No ale na piatej strane v tejto knihe, že ten naozaj, kto čítal túto knihu, tak sa na piatej strane mohol dočítať túto vetu. Kristov druhý príchod bude mať dve fázy, dve dejstva. Dva samostatné časové oddelené príbehy. Ten prvý, keď príde na oblaky, aby zo zeme vzal kresťanov, a ten druhý, keď zostupí na Olivovú horu. Nikto sa v knihe nedozvie deň ani hodinu jeho príchodu.
Ale oboznámi sa, čo o tom hovoria biblické proroctvá a znamenia na nebi. Uh-huh. Lukáš 21:25 som citoval pána Ježiša a budú znamenia na slnku a na mesiaci a na hviezde. A potom, keď som dal obrázky, tak ľudia ani nevedia, že to pán Ježiš povedal. Uh-huh. Že budú znamenia na slnku, no, na mesiaci a no, na hviezde. No. A keď potom vidíš služobníkov Božích, ktorí sa tými znameniami zaoberajú, tak ich nazvú satanistami. Uh-huh. A pritom pán Ježiš povedal, budú tam znamenia a cirkev by si to mala všimnúť. Uh-huh. Lebo sú to znamenia, o ktorých ja hovorím. Ano. To je ako keď vieš, zberatelia známok, uh-huh, majú filatelisti, majú známky, hej, modrý Mauritius a tak ďalej. A tie známky majú hodnotu iba vtedy, keď majú pečiatku pošty. Uh-huh. Ano. Keď je to, že čistá známka, to je bezcenný papier. Uh-huh. A takisto je to s Božím slovom, teda s vecami, ktoré majú pečiatku Božieho slova. Uh-huh. Ak o tom nikdy Boh nehovoril, sú to bezcenné veci. Ano. Hej, niekto príde a hovorí o pravom a falošnom Izraeli, to je bezcenná vec, ano, lebo o tom v Biblii Boh nepovedal ani jedno jediné slovo. Ano. Že vraj existuje nejaký nepravý Izrael v zemi Izraela. To je absolútne nesmysl. Bezcenná známka. Uh-huh. Ale znamenia na nebi, o tom hovoril Boh. Ano. To sú známky, ktoré by som zbieral ako znamenia. No a na záver by som povedal jednu vec, že tá kniha vyšla v roku 2017. Uh-huh. A za 7 rokov sa ten svet tak zmenil, ano, že keby ja som to vedel vtedy, jak bude dnes vyzerať svet, tak ja by som nepovedal, že to je predpoklad. Uh-huh. Ja by som povedal, na betón pán príde do roku 24. Ja by som sa akože neuniesol by som to poznanie. Uh-huh. Hej? Uh-huh. A dneska naozaj žijeme v tak kulminačných časoch, uh-huh, že všetko kypí. Ano. Struna je v takom napätí natiahnutá. Keď sa pozrieme na Tajván, Čína, Irán, Izrael, uh-huh, Rusko, Amerika, keď sa pozrieme na Severná Korea a Južná Korea, každú sekundu môže prepuknúť atomová vojna. A hráči, ktorí sú na poli týchto vojen, oni vôbec ich ani nenapadne, že bude nejaký mier. Všetci hovoria o tom, že bude vojna. A jedno pravidlo je jasné. Keď čítate knihu, kde v prvej kapitole sa spomína puška, uh-huh, v tretej sa z nej strieľa. A my, keď vidíme na vlastné oči, čo sa odohráva v tomto svete, tak ako môžeme sa nepripravovať na Kristov príchod? Áno. Už keby neexistovalo nič, len pár prorockých slov, tak by sme mali byť pripravovaní na to. Ale nám kričí celé zjavenie Jána, ideme domov. Uh-huh. Pretože to, čo prichádza na svet, je hodné našej pozornosti, aby sme poprvé bdeli a podruhé hovorili, príď, Pane Ježišu, lebo duch a nevesta hovoria, ano, príď, Pane Ježišu. Uh-huh. Amen, amen. Tak děkuju za vysvětlení. A já děkujem za ten nástroj na predpoklad a na proroctvo, lebo já jsem to nikdy nevysvětloval, ano, ale děkujem. Ďakujem. Tak já si myslím, že mnoho lidí si pouze hraje se slovíčkama. Já to mám tu zkušenost v mojí osobní službě, kdy lidi mi vkládají do úst slova, který jsem nikdy neřekl. A někdy se nestačím divit. Já si pak třeba některé své kázání znovu pouštím a říkám si, ale já jsem tam opravdu ty věci neřekl. Já nevím, co tam ty lidi slyší. Ono to je někdy tak, že lidi vidí a slyší, ne to, co by měli vidět a slyšet, ale to, co chtějí vidět a slyšet. A tak to často tito lidé dělají i s výkladem Božího slova. A dopouští se právě té eisegeze, kdy jenom už vidí, co chtějí a slyší, co chtějí. Ale
my máme Boží slovo vykládat právě podle toho, co Bůh chce, abychom viděli a slyšeli. Já si myslím, že to tady zakončíme, tenhle ten náš rozhovor, ale já tady to zakončím Božím slovem. Přečtu pasáž z 1. Tesalonickým 4. kapitoly od verše 13. Nechceme, bratři, abyste nevěděli o našich zesnulých, nemusíte nad nimi truchlit jako jiní, kteří nemají naději. Ježíš, jak věříme, zemřel a vstal z mrtvých, právě tak věříme, jo? Tak jak věříme v Ježíšovo vzkříšení, tak také věříme, že Bůh přivede s Ježíšem k životu i ty, kdo zesnuli v něm. Máme pro vás slovo od Pána. My, kdo se dožijeme Pánova příchodu, to je ta generace bez náhrobních kamenů, nepředejdeme ty, kdo zesnuli, ozve se burcující povel, hlas archanděla a Boží polnice. Sám Pán Ježíš, Pán se stoupí z nebe a tehdy jako první vstanou mrtví v Kristu, my živí budeme spolu s nimi uchváceni do oblak, budeme uchváceni ze země nahoru směrem do oblak. Toto se nedá vykládat jinak, toto není abstraktní, tak jak je to zde napsáno, tak to přesně bude. Vychvácení do oblak vstříc Pánu, potom už budeme s Pánem navždycky. Povzbuzujte se navzájem těmito slovy. A my, když tady mluvíme o vytržení, když tady mluvíme o tom, že Pán nás vezme k sobě do oblak, tak my vás tímto chceme povzbudit. My povzbuzujeme každého, kdo je ochotný slyšet. Já jsem říkal tady bratrovi, který nám tady zajišťuje kameru během přestávky, že v podstatě my očekáváme na Pánův příchod, my jsme připraveni na Pánův příchod a musíme o tom mluvit neustále, protože jsme teďka nyní v té sezóně toho, kdy Pán přichází. A my chceme vás všechny povzbudit. Kdo máte uši k slyšení, je-li tady někdo, kdo má uši, ty duchovní uši k slyšení, slyš, co Duch Boží, autor Božího slova, praví církvi. Duch Boží nyní promlouvá ke své církvi a jestli je tam někdo za tou kamerou, kdo je ochotný naslouchat, naslouchejte. Já i Sergej, my oba jsme ochotní naslouchat. A naše modlitba je, naše touha v našem srdci je, aby s námi do nebe šlo co největší množství lidí. Očekáváme jeho syna z nebes, kterého vzkřísil z mrtvých Ježíša, který nás vychvácuje od prídúceho hněva. Amen. Takže přátelé, buďte mocně požehnaní. Maranata. Maranata.